a já se jmenuji Týna, tohle je Vali a tohle je Tomáš a dneska jsme se rozhodli udělat video ze Samoy, z farmy, kde jsme teda strávili týden, takže dneska vám teda o tom něco řekneme. Můžeme se na to vrhnout. Tak a chceme se na to vrhnout, protože holky to potřebují do školy a protože to byla obrovská škola, která myslím, že nás všechny hodně naučila, celá ta Samoa, celá farma. Takže proto jsme si sedli před kameru. Já tady mám pár otázek a s dovolením to nejdřív trošku uvedu. Aby bylo jasno, tak Samoa je takový mini státeček uprostřed Tichých oceánů. Dva ostrůvky plus pár malinkých, ale dva jsou obydlený. Nebo vlastně se bydlí na nějakých těch mrňavých, ale Samoa je u polu. Je to 16 000 km letecky od České republiky, 13 časových pásem, bydlí tam 180 000 obyvatel. Tak a my jsme byli na farmě na severovýchodě ostrova Savaj v takové malé vesničce. Ta rodina, v které jsme byli, tak má vlastně takový 4 úseky půdy. Na jednom pěstuje taro, což jsou takový místní brambory. Pak mají kakaovou plantáž, dalo by se říct, zeleninovou velikou zahradu a pak zahradu za domem, kam byste chodili, teda papáju, kde já jsem vlastně nikdy nebyl. A my jsme chodili na tu zeleninovou. Tak hlavní zahradnice se jmenuje Kisa, což je svobodná matka 3 dětí, která žije v domě společně se sestrou, svojí maminkou, s dětma té sestry. V domě nás bylo zhruba 15, 18. Vlastně to je takový typický uspořádání na Samoje, říká se tomu rozšířená rodina. A Kisa se před asi 6 lety rozhodla, že naváže vlastně na svý předky a na jejich půdě začne pěstovat zeleninu, tak aby je to začalo i živit. Takže 6 let vlastně zahradničí a tak to jako zkouší a hledá cesty a Helpex je pro ní způsob, jak získat lidi, kteří by jí s tou těžkou prací mohli pomoct. Tak, pár otázek, aby jsme přiblížili lidem, jak to tam vlastně vypadalo, co ten týden celý probíhal. Tak úplně asi na úvod, když jsme tam pracovali na farmě, tak navali, co tam vlastně pěstovali. Kisa tam pěstovala buráky, lilky, čínský zelí, rejčata, okurky. Okurky, různý, myslím, že saláty. No. My jsme tam byli samozřejmě v období, kdy spousta věcí doběhla a spousta věcí začala. V takovým jako vlastně hluchým období. Fazole, hrách si myslím, že by v průběhu roku jsme tam potkali hromadu zeleniny. A jaký ovoce? Ovoce papáju, melouny, nevím, jestli je zeleniny nebo ovoce, ale prostě melouny. Já si myslím, že pak kokos, jako ne? Kokosový palmy, no, avokádo. Passion fruit. Byla toho hromada a jak říkám, já mám pocit, že prostě je na nějaký cestě učení se toho, jak prostě ty věci pěstovat. Tak. Otázka na Týnku. S čím my jsme tam teda pomáhali vlastně? Co byla naše práce? No, tak my jsme teda pomáhali tím, že tam byla půda lávová a plavový tý, teď jsem napomněla slovo, líně prostě hromadu kamenů. Takže jsme vybírali kameny, vozili jsme tam kameny, zalívali jsme, sázeli jsme čínský zelí a už úplně jsme se uzelovali, viď? Co se čínskýho zelí urodilo, no, tak jsme sázeli furt čínský zelí. A taky když jsme třeba odcházeli z farmy, tak jsme měli úplně totál hnědý nohy od té hlíny, protože já ruce. To splývalo. No, ruce, no přesně. Že jo, my jsme pracovali v Žabkách, ta pracoval. Já jsem měl tenisky radši. No, to měl jakoby na vyhození už ty, ale pak když že jo, máte otevřený ty prostě boty, tak tam máte hromadu hlíny, nevím, co to je zajímavý vůbec. A ještě bylo velký štěstí, že jsme tam byli v období dešťů, to mi teda potom jako došlo, protože vlastně furt bylo první asi 4 nebo 5 dní a nebylo tak strašný vedro, že jo, a mohli jsme pracovat vlastně ve skleníku. Ještě můžu pak ještě říct, co mě zaujímavé, mě třeba udělal, že na Samoa jakoby nemají, jakoby podzim, léto, jako nemají vůbec jako my, akorát mají to dešťový období a období dešťů a období sucha. No, a vlastně furt mají teplo. No, ale vlastně teplota je více méně celý rok stejná. No. 31-32 stupňů. No, tak. Jak vypadal Vali náš den? Kolik jsme stávali, kolik jsme chodili spát? Ráno jsme vstali asi tak jako v 8, tak nějak. Normálně jako děti, jako normálně v té rodině, stávali kolem 5.
a jako šli do školy, no. A potom, když jsme vstali, tak jsme šli na snídani, tak jsme potom se nějak připravili a šli jsme na tu farmu. Na farmě jsme byli do oběda, tak nějak do 12. Jsme se naobědvali, po obědě jsme se šli odpočinout, jako jsme se šli lenom, že bylo to horko, že docela to. Po odpočinku jsme zase šli na farmu nějak, no nevím, v kolik, ve 3 třeba. Ve 3, ve 4 a byli jsme tam asi do 6 nebo do 7, no, že jo? Tak nějak a potom byla jenom večeře a pak, no, prostě. Jenom abychom vysvětlili, že jsme šli na oběd, šli jsme na večeři, tak v domě byla Sulu, jedna z tet, která vařila, takže my jsme vlastně se o nás starali, co se týče tohohle toho, že jo. Vždycky ráno jsme měli připravenou na stole snídaní, pak oběd, pak večeři. Tak, zajímalo by mě, je to otázka na Bali, ta škola? Tak Tingo, můžeš to říct, jo? Protože je nutný říct, že jsme 3 měsíce na cestě, vy jste pryč ze školy, je potřeba se učit, tak co jste se naučili za ten týden? No, tak já jsem se jakoby hodně naučila třeba angličtinu, to bych se třeba za ten týden ušárky nenaučila, promiň čáko, jako nic tak, ale jako třeba jsem se hodně prostě angličtinu. Tak to je jasný, když musíš vlastně všechno domlouvat, pořád po tobě někdo něco chce anglicky, ty se no, musíš... No, takže jsem prostě třeba říkala tý kise, což byla, že jo, ta hlavní paní, takže jsem třeba prosila o jídlo, protože jsme se báli třeba úplně nenajedli. Počkej, jako jsem... k jídlu se ještě dostaneme. Angličtina, teda no, ještě něco prostě jsi se naučila? Pak jsem se třeba naučila... To Já jsem se naučil třeba pěstovat, myslím si, že jsem se naučil něco o pěstování jídla. No já jsem se jako taky jako docela naučila jako to sázet něco, protože já třeba doma na naší zahradě jako jsem moc ještě nikdy nepomáhala, ale... A to plánuju využít. Počítám s tím, že budeme spolu sázet holky. No. No tak to je asi všechno, nebo já nevím. A Vali? Co jsi naučila Vali? No taky jako nějaké jako věci na té zahradě, protože jako s tím jako moc jako ve škole třeba nechodím na zahradu, tak jako... No. Já jsem tohle s váma nikdy nezažil, že bychom spolu fakt jako zahradničili, že z toho já jsem úplně jako nejvíc nadšený. No. A pak pro mě to bylo veliký v tom, že jsem měl možnost zažít, jak funguje taková ta tradiční společnost, což já jsem znal jenom od papy do teďka. Takový to, kde vlastně děti sloužejí rodičům, k tomu se ještě pak dostaneme, no, kde se žije v těch velikých papa, rodinách. Je to můj kamarád z Afriky, ale vlastně že v té Polynésii to funguje docela podobně. Dobrý, takže to byla škola, kromě toho já jsem vás viděl občas s nějakýma vašima školníma sešitama, něco jste tam psali, předpokládám, že jste se posunuli i v tom. Otázka na Týnku, jak jsme bydleli? No tak bylo, my jsme dostali pokoj, malej, rodiče měli postel a my jsme měli madraci dole, protože jsme teda v moskytěrách. Teď to nemůžeme vyslovit, ale my si bereme totiž na cestu dvě moskytiéry, ale rodiče ji tam už měli jako přiděleno a my jsme si ji tam dali a prostě tak, no. Takže my jsme měli speciální pokoj, kde byly ty ostatní naši spolubydící? No, tak ostatní, což bylo strašně zajímavé, co jsem ještě nikdy neslyšela, teda nikdy jako neviděla ani. Jakože oni, jak jsou tlustý, jak jedí prostě to jídlo, Coca-Cola, prostě a tak. Tomu se ještě dostaneme. No, tomu se ještě dostaneme. Tak jak mají ty špeky, prostě jsou velký, tak oni si prostě lehnou na zem, plácnou se tam, vemou si nějaký políčko takhle polínko. Na hlavu, polínko a lehnou si a spějí. Prostě to neřešejí. Mají takovou speciální, mně to přišlo jako, jak je tady třeba lavička, takovou jako malou miniaturní lavička, kterou si dají pod hlavu a vlastně všichni spějí ve velikým obýváku. A babička měla svůj pokojíček. My jsme měli pokojíček, babička měla pokojíček a jinak všichni ostatní děti dospělí spali v obýváku. Ale babička někdy jako spala jako tam, ale pak třeba bylo strašně zajímavé, že Tomík šel s Valčou ještě jednou ráno před ránem na záchod a taky ještě v tu neděli nebo v to pondělí, jak už jsme odjížděli, tak jsme se šli rozloučit jako se všema, tam prostě bylo... Prostě to tam to musela prostě překračovat. No, leželi jeden na druhýho. Ale nikdo měl madraci. Ale v tom druhém videu, co jsme se stříhávali, tak ty jsi tam natáčela takový to tradiční obydlí, kterýmu se říká fale, což je vlastně takovej jeden obrovský společný prostor,
A nejsou tam stěny, jsou tam jenom vlastně jako sloupy a všichni spějí v tom společně, že jo? Takže já si myslím, že ten zvyk spát společně takhle na zemi v jednom prostoru vlastně pochází z jejich historie, z té doby ještě, kdy spali ve fale. Právě to bylo, to ještě chci říct, že to tam týkal nějaký obraz jako svýho pokojíčko a ta, nebo, že, já nevím, jak to úplně přesně bylo. A ne, jakoby my máme s Malčou každá svůj pokoj a já jsem tam měla svoje sešity prostě na učení a měla jsem tam můj pokoj nakreslený, nebo prostě vyfocený, nebo prostě fotku a bylo strašně zajímavé, že oni vlastně nemají prostě svůj pokoj, nebo prostě nemají ani pokoj. To je zajímavý, a no, prostě domácí úkoly si dělali na říkala, zemi. No ona prostě říkala, co to je? A já, můj pokoj. A ona, to? Jako, ty myslíš to vážně? No? A já úplně ano, jako myslím to zajímavé, vážně. To je zajímavé, že máte každá svůj pokojíček a tady prostě 18 lidí spí v jednom velkým společním prostoru. Já jsem byla úplně jako... Já to ani nemůžu popsat, prostě jaký to bylo, tak, ten pocit. Důležitý, Týnko, jenom myslím si, že je potřeba říct, že jsme spali v pokoji, normálně v domě se stěnama, protože v rámci Helpexu se někdy spí, víte, jak jsme byli v Austrálii, že tam jsme byli v přívěsu, Francouzi, ty spali v kůlně, občas se bydlí ve stanu, občas někde na senu, takže tady jsme měli normálně prostě pokoj. No, že v rámci Helpexu, že ty podmínky můžou být různý, my jsme prostě byli v pokoji. Tak. Otázka na jídlo, co jsme jedli? To je na Vali. Snídaně, oběd, večeře, stručně. Snídaně, to bylo nějak, jako že jsme měli jako ovoce a potom nějaký jako bílej chleba s nějakým jako margarínem. Mm-hmm. Nedoporučuju. No? K obědu jsme měli to, co jako uvařila to sůl, většinou to byla nějaká rejže s omáčkou. A vždycky bylo jako maso, nějaké jako kosti. Takže maso bylo furt? Nikdy nebylo oběd bez masa, pozor. Mm-hmm. No, Vali? No, no a k tomu většinou bylo taro a nějaký uvařený banány, takový zelený. Taro a uvařený banány bylo vlastně furt, že jo? To u nich bylo taky... Tak nám vždycky naservovalo takový obrovský talíř, to nechali. Jako, to jsou taky úplně zelený banány, který vlastně nejsou vůbec ralý, ale oni je prostě sloupnou, mm-hmm, nějaký uvařej a prostě se to normálně jde. Teď by mě zajímalo vlastně ještě, myslím, že je důležité, abyste řekli, měli jsme snídaní, oběd a večeři, což nám dospělým stačí, ale vám, abyste měli pořád hlad, tak jak jste to řešili? No, my jsme došli vždycky jako za někým, nebo když už jsme fakt vypadali hladově, tak se nás jako zeptali, jako, co se děje, jsme řekli, jsme jako hladoví. No a jako nedostali jsme jako nic, prostě vždycky jsme tam jako měli psi. U domu oni mají většinou jako nějaký krámek, jako co je taky. Rodina provozovala krámek? No, při samoobsluhu, tak ne samoobsluhu. Prostě jako jenom krámek prostě. No a tak nám vždycky tam dali nějaké jako chipsy, jasně nic jiného jsme neměli, taky nějaký burákový. Chipsy, Coca-Cola, čínský polivky, no a pak třeba se nás strašně ptal, že vlastně my jsme vlastně na tom vůbec nebyli zvyklí, jsme byli prostě takový možná jako z té farmy prostě byli unavení, tak oni se nás strašně ptali, jako jste v pohodě, jako you are okay, a jako furt se nás tady třeba jsem šla na záchod a oni se mi asi se ze záchodu a zase se mi na to ptali. No, protože ty jsi tvářila kyselé, tak oni samozřejmě jako měli starost. No, tak, no a pak třeba někdy i v téhle příležitosti jsme řekli, že máme třeba hlad, což jsem většinou říkala já, protože mi tam, že jo, Valča nějak dávala, abych se naučila být anglicky, což jsem se naučila, no a tak. Takže jste dostala Coca-Cola chipsy. Tak, otázka na Týnku, pondělí až neděle, my jsme tam byli od pondělí do pondělí, vypadalo každý den stejně? No, neděle jsou... U nás je to takový, že to prostě nechodí se do školy, to prostě děláš si, co chceš. Ale v neděli se na samozřejmě chodí do kostela, což byla pro nás strašně velká zkušenost. My jsme to teda na samozřejmě zažili dvakrát, ale na ty... Tři neděle jsme tam měli, ale jako... No, jako třikrát jsme to zažili, ale jednou jsme to zažili teda na ty samozřejmě a vážně jsme to zažili, že jsme šli do kostela, dělali jsme všechno s nima, co oni vlastně dělali. A jinak pak pondělí... No, jinak je vlastně ty dny stejný, chodí prostě v 5, v 7 ráno. Pondělí až sobota byly vlastně pracovní dny a neděle, no. Neděle byla neděle. Neděle. Kdy se nedělá. A koho by to zajímalo, tak ať se podívá na to druhý video, kde ty jsi to všechno hezky pěkně natočila a okomentovala. No třeba, jaký jsme třeba měli oblečení, třeba je strašně zajímavé, že třeba tata měl sukně, což se tady nosí. Nosilo na samé. A totiž všimli jste si, že kalhoty nosila akorát Peťka naše a pak takový ty aperel potom, naše kamarádka na fupolu
a potom takový ty kluci, co tam šířili víru. Vzpomínáte? Takový ty kluci, co tam zastupovali nějakou tu církev, nějakou tu cedulku, tak ty měli kalhoty. Ještě taková ta sestřenice, jak měla něco ze srdce, tam, tak tam měla být. Tak jo, takže pondělí až sobota a neděle no, speciální den. Tak a teď tady máme všechny ty zajímavosti, které nás trkly. Otázka na Týnku, možná Týnku to rozjeď a pojďme to nějak dát dohromady. Co nás tam nejvíc zaujalo? Ať už pozitivně, negativně, je tam něco, co vás štvalo, něco, co vás úplně nadchlo. Povídejte. Já jsem si udělal poznámky, takže je to nějak dáme dokupy. Taková otázka, kterou jsem se o ně zapřemýšlet, ale třeba mě strašně zaujalo to spání, jak tam všichni bedlej. Dohromady třeba mi pak zaujala, jak babička každý den pletla koberce z takových vánočních listů. Prostě si sedla do takovýhlého sedu a pletla. Babička v tureckým sedu. No. A pletla to celý den. A vydržela v tom sedět celý den. A pak jenom lehla a schránu se. No prostě dělala nic. Za jak dlouho pletla jeden koberec? Já si myslím, že tak den, možná, když vážně to dělala den, bez přestávek. Den, dva a měl koberec, jako neuvěřitelný. Oni na tom, že ho spali, takže oni jich tam měli jako hodně. I a co ještě možná stojí za to říct, taková možná blbost, ale jak sedí v tom tureckém sedu, což taky zajímavý, 70-letý člověk dovede sedět v tureckém sedu kutníky. Celý den. To u nás by nedokázal. Tak mají obrovský mozoly na kutnících z toho sezení a nechávají si to vodopilovat. No a potom. Oni si, že jo, večer to možná nevíte, že na samé se každý den modlí a sedí se, že v tureckém sedu, říká se modlitby, že asi tak 18, 20. Večerní modlitba, no. No, prostě mesiální modlitba, se. No, každý den, což vy si asi neumíte představit vůbec, jak to fungovalo, my jsme teda zažívali ten týden, tak jsme prostě viděli, jak vždycky prostě to někdo začal ten zpěv. A u nás to teda byla, nevím, jestli to byla sestra nebo kamarádka. No, vždycky to prostě někdo začal, pak byla přemodlitba, děkujeme Bože, že tohle u nás děláš. To je nový muško, prostě no, večerní modlitba byl takový jako určitý rituál, zpívalo se, četlo se z Bible. No, pak mě ještě zaujalo třeba praní prádla. V čem tě zaujalo? Třeba neměli, že jo, pračku, což je asi typický, protože měli pračku, ale byla rozbitá. No jo, takže neměli. Takže neměli. A to pralo se v takových... V kádích, normálně ručně, anebo Kisa chodila prát normálně do toho bazénu. Normálně takhle se v tradičních společnostech pralo normálně v řece. A pak se sušilo, normálně se to rozhodilo na slunce a sušilo se na slunci. No, mě fakt třeba ještě jako hrozně jako zaujalo, že třeba, nebo jako by se tam měli Stínko takový prostě různě jako takový prostě věc, tak jako no, různě jako omalování třeba tak. No tak to je taky hrozně zaujalo, že oni nám vlastně vytrhali třeba půlku sešitu, jako že... Omalovánek. No. Musíte jim předat? Že to, ne, počkej, ty to říkám je. Že to, no, že furt jako, kde máte to, kde je váš sešit s omalovánkama, kde máte tušky? Co tam, že ho měl tyhle ty, jako, různý, to oni vůbec neznali, tyhle prostě takový ty třeba, slabý, ty. Třeba tohle jsou vůbec neznali, což je třeba tohle. Fixy různý neznali. Různý fixy. Co to je hustý, já prostě tě úplně vymalovala, takže mě strašně moc chtě. A prostě každý se prostě automaticky ptali, jako, no a kde je teda sešit, co? Protože co oni si to, že všechno sdílej, což není u nás, že tohle je moje, tohle je tvoje, ale oni prostě mají všechno společně. No takže mě právě trošku štvalo, že prostě ta holka si právě k nám třeba i došla jako do pokoje pro ten penál, prostě pohodička. Přesně, jako, že, to by třeba u nás nikdy nestalo. Jedna z velmi rozdílných věcí na Samoji je, že my je významně důležitější než já. Že spousta věcí je prostě společná, rodina hospodaří spolu, je to prostě jako velmi, velmi společný a tohle to tím pádem jako úplně jako jiný vůbec koncept. Nechápali, když jsem jim řekla, no. Že prostě už jim to nechci dávat, že jsem toho prostě tomu měla málo. Prostě... Tomu vůbec nerozumí, přesně. Stejně jako nerozumí tomu, jak můžete mít svůj vlastní pokojíček, jako proč. Přesně jako. No. Třeba za 5 minut se zase ptali, jako. Mě zaujalo, že jsem neviděl žádný děcka s mobilama nebo s nějakýma jinýma destičkama. Mají to až od 20. No, jak to jsou tam, jsou samozřejmě, on se tam taky dostává, ale tam v naší vesnici, v naší rodině jsem nic takového neviděl. Třeba u nás už mají klidně i v 10, nebo jako i v míň, což je třeba u nich, kdybych měla jako nějaký mobil, tak je to u nich prostě úplně
nevím, zázrak, jako u nás mají třeba ve 20 iPhone X, což tady mají tak. Trotičkové, no to je jen. A vzpomínáte si, jak jsme se ptali, nebo já u toho jste vlastně nebyl, já jsem se ptal malého, 13. kluk, jak by mi odprezentoval Samou, co by bylo to hlavní, co by o Samoji řekl. A překvapilo mě, že ze všeho by vybral to, že on říkal busy life, jakože jsou hrozně zaneprázdnění. Což je v rozporu s tím, jak my si Samou představujeme, nebo obecně Polynésii. My si myslíme, že to je takový to místo, kde se leží na pláži a nic se nedělá. Pod palmou, koukáš prostě na moře a opak je pravdou, že jo? Ty si jak kmitali, že ty děcka fakt stávali prostě za tmy, připravili si svačinu, makali do školy, přišli ze školy, hromada práce kolem baráku, pak na farmu, trhat plevel, v 10 večer si ještě dělali domácí úkoly, šílených úkolů. Všimli jste si, kolik oni měli úkolů do školy. Což třeba je strašně zajímavé, že vlastně děti obsluhují rodiče, ale u nás rodiče obsluhují děti, což je, se to úplně otočí, ale třeba vlastně... Zkus říct prakticky, jak obsluhují rodiče, v čem je to jiný? No, že vlastně třeba... Já třeba nebo někdo třeba z Čech řekne, mami, přines mi vodu, ale tady je to jinak, že máma řekne, třeba tam jedna holčička, co měla třeba, Lej, tak říká, Mafa, please water, prostě a tady by se to řeklo úplně jako opačně. Dostíví se nějak gauči, no, vlastně, nebo ležejí na zemi a houkají na děcka. Právě nějak podej. Jak jsou žitnosti, takže se plásnou na zem, tam ležejí prostě polínko pod hlavou a učíš mi vlasy, prostě tak. Je zajímavý. A tříletí holčičky už prostě pečujou o roční sourozence a holčičky tvýho věku, ty už prostě se starají o domácnost, vařej, prostě fičej. A pak pokud má rodina farmu jako ta naše, tak prostě všechny ty děcka jdou a prostě makají. A krásný ještě bylo, jestli si vybavíte, jak si u toho všichni hezky zpívali. Jak chodí pořád do kostela a zpívají, tak prostě umí všichni nádherně zpívat. Nás třeba vlastně první den nás strašně zvláčilo, ta ujelo, tyjo, ta holka krásně zpívá, a pak nás vždycky napadlo, že vlastně všichni krásně zpívají kvůli tomu, že prostě každý den se prostě modlej a v neděli chodí prostě do kostela. Jako už tady několikrát padlo, že byli tlustý, to je taky velmi důležitý říct, že v žebříčcích obezity je Samoa v top 10 zemí na světě. Že já jsem nikde neviděl tolik lidí nad 150 kg, prostě opravdu jako tlusťochů, obézních. 93% Samoanů, jsem se dočet, je obézních. Každý druhý děcko, lidi tam mají úplně běžně cukrovku, umírají významně dřív, než by normálně umírali. A otázka je proč? Čím to je, že jsou tak strašně? No, máš hrozně rádi, jako ty právě... Smažený věci. My jsme pořád vlastně na Samoje měli hranulky, nebo prostě fish and chips, nebo prostě sosy. Fish and chips, Coca-Cola, chipsy, různý umělý konzervovaný jídlo. No, právě když jsme měli hlad, že ono tak nám nedali třeba, nevím, něco ze zahrady, ale prostě nám dali ty chipsy, že jo. Takže oni mají rádi právě ty hranulky, různý smažený věci, všechno je smažený. A ještě jedí hodně pozdě ještě, že jo, večeře byla třeba v 9. Tinko, prosím. A pak co mě třeba zaujalo je, že třeba v domě mají třeba jenom dva kluky, což je u nás vážně hodně netypický. A tak to možná to nevíme zase, možná to bylo jenom u nás doma, že jo? My jsme byli v baráku, kde byli samý vlastně ženy. No jako možná, ale my jsme to vlastně i takhle, my jsme takhle jakoby zažívali, ale vlastně ani moc táty jakoby, ani táty moc nebyly, nebo jakože táty nějak dřív umíral, nebo já vážně nevím, ale nevíme. Už si to moc nepamatuju. Tohle nevíme. No to nevíme, no. Ale ještě zpátky k tomu jídlu, tam je totiž zajímavý, že když přijete někde na návštěvu, jsme zaslechli s plechovkou soleného masa, corned beef z Nového Zélandu třeba, je tam hromada prostě toho zavařeného umělého jídla z Nového Zélandu. A když přijete na návštěvu s plechovkou nějakého konzervovaného jídla, tak jste prostě king v porovnání s tím, když byste přinesli papáju ze zahrady. Prostě tohleto umělé jídlo je tam v kurzu a to, co si vypěstujete doma, tak to je jakože nic moc. A to je právě ten důvod. Kromě toho jsme se dočetli, že v Polynésii mají lidi nějaký jako gen, který jim pomáhá z potravin si vytáhnout víc živin. Což v období nedostatku potravy pomůže člověku přežít, ale v období nadbytku potravy
je to právě pak právě na večeři dali jakože špagety z konzervy a nějaký ten lunch. No, no se, jako, to se kouknete taky do toho videa, tam je taky je něco, taky, no. Protože ta kuchařka se rozřízla jak prst o něco, když krájela maso. Je to. Ano a prostě tak. Je to prostě neplecha, budou s tím muset něco dělat, protože jsou opravdu jako nemocní. Je to jako neuvěřitelný vidět tolik tlustý. A my jsme vlastně si toho všimli už v Sydney na letišti, když jsme přišli a teď tam v té řadě vlastně vidíte jenom tlustý lidi. A říkáte si, jestli toto letadlo unese, a pak naštěstí letadlo je jenom z třetiny plný. A ještě ty lidi jsou tam tak jako rozsázený rovnoměrně, aby to třeba my jsme měli tři sedačky jenom pro sebe a taky jsme tam prostě lehli, protože bylo úplně vážně kouká jenom letadla. Tak zpátky teďka na Samovu. Mě zaujalo, nebyl jsem ještě v místě, kde by bylo všechno takhle krásný, takhle jako napůjdovaný jako tam. Vemte si, jak jsme jezdili po těch vesničkách, všichni před barákem to mělo nádherný, měli nádherný. Ale stačilo přijít za barák a tam byl bordel většinou. Že jo? Co myslíte si? Taky mě zaujalo, že tam nebyly nikde žádný odpadky. Vlastně, že se nepovalovaly nikde žádný plasty, jak jsme zvyklí z různých rozvojových zemí, že ty plasty se pak pálejí, tak tady nic takového nebylo. Tak, pak se mi líbil třeba systém autobusu, když jsme jeli do Lalomanu. Chce někdo říct? Jo, klidně, jako... Dá se to stručně vysvětlit? Prostě to bylo tak, že děti, jako když seděli vedle sebe na dvojsedačce, tak jako tam si mohl sednout jako vedle jich někdo tlustý, takže my jsme neměli s tím žádnou zkušenost, týnkou, jsme takhle seděli vedle sebe a najednou nějaká paní prostě přišla kvá tlustá, ký a šup, posuňte se, jako vem si svoji sajdu na klín, jako co dělá, jako, no a tak prostě, no takhle, jako mi tam týnku takhle posadila a jako, prostě nadspala, takhle jsem tam roztekla. Tam jenom můžu ti říct, že starý mají přednost před mladýma, to znamená, že když přijde starý a není místo, tak mladý se musí sesednout a pak navíc ještě je normální si sednout na stehna někoho spíš než stát. Takže lidi je slušný nabídnout člověku prostě, aby si sedl k tobě na klín, přestože se neznáte. To jsem se dočet v průvodci. No prostě no, taky jak jsme třeba do toho Lávomanu, tak tam jsem se normálně seděl, tam přišla nějaká škola, celá to, a všechno, šup, posuňte se taky, tak jsme nechtěli a Tinka začala úplně brečet, prostě, jo, začala a prostě úplně a to je zase to vyplývá z toho, že my je víc než já, no, víš, prostě, že my se do toho autobusu kluci, prostě musíme vejít. Třeba 15 lety sedli na sebe, tak no, tam prostě nakládali, my tam vstupu. Ale pak ještě myslím, že je důležitý říct, že jak jsme jeli třeba z té Apie, tak nejdřív jsme seděli, čekali na řidiče. Pak že seděli jsme třeba 2 hodiny v autobuse, plný autobus a čekali jsme na řidiče. Pak přišel řidič, vyjel z města a zastavil u nějakého supermarketu. Celý autobus odešel do supermarketu, nakoupil si různý chleby, konzervy, jídlo, nanesli to do autobusu. A pak, když jsme přijeli do toho Lalomanu, což byla zhruba 2hodinová cesta, tak řidič všechny ty lidi rozvážel až domů. To bylo zajímavé, to jsem ještě ani nezažil. Prostě. To znamená, že to nejelo někde nějakou zastávku, kde by si ty lidi pak jako odešli každý za svým, ale každý ho zavez prostě do svého domečku. A to se mi líbí jako systém. Víš, že takhle prostě jsi někde z nějaký díry a nemusíš přemýšlet, jak se tam jako dobelháš, protože víš, že tě ten autobus tam dovede. A pak tak ještě, jak jste říkali, že přišla starší paní, tak vzpomínáte, jak jsme šli na loď na Savaj, stáli jsme ve frontě. Najednou se otevřela brána a šourali se kolem nás stařící a stařenky. A teprve, když se pohodlně usadili na lodi, tak teprve jsme šli my, že prostě starý lidi tam mají přednost. To se mně moc líbilo, to u nás není. Tak, pak tady mám poznámku ještě Fa a Fafine, třetí pohlaví. Jo, to je, tam taky v jednom videu byla taková, jakoby, že je to... Já ani vlastně nevím, jako jestli to byl muž nebo žena. No, že to je třeba, vypadá jako holka, je prostě, vypadá to prostě jako holka, má prostě ženský orgán, nebo já vlastně netuším, jak to spíš říct. Spíš má mužský orgány, ale chová se jako žena. No, protože třeba... A na Samoji je tohleto prostě jako naprosto běžný. No, třeba má fousy, má prostě drdol, nebo copánky prostě, jako vypadá jako holka. Ale je to chlap vlastně. Ale je to vlastně chlap. Mám to, jsme byli v tom v Apia centra, jsme tam bydleli, tam byl jako chlap, který jako mluvil jako holka. Hello, prostě takhle. U nás bychom řekli, že je to gay. Na Samoji se těmhle lidem říká Fa a Fafine.
A je to vlastně, a to se mi moc líbí taky, že vlastně je to naprosto normální, tak jako je muž a žena, tak je fáfine jako třetí pohlaví. To bylo taky strašně zajímavý potka. To byly vždycky strašně milý. Ale bylo jich tam jako by docela hodně, což mě no, jako docela překvapilo. Hodně. Tak, pak bylo taky zajímavý, jen jako možná poznámka, že nebyla nikde Wi-Fi k dispozici, což možná i pak souvisí s tím, že děti tam neměly ty mobily. A potom, nevím, zas nás se to tolik netýkalo, protože nám servírovali jídlo na stůl, ale jedlo se na zemi, jestli si všimli. Většinou jedli na zemi. Jedli docela na zemi, no. Potom... A co ještě? Už to možná mám všechno. Povědi. No jako musím ono řešit nebavdel, že třeba někoho jsme tam právě něco kreslili a ona třeba jako ořezala tušku, vysypala ořezávátko takhle. Řekla jsou mi na myš prostě. A takhle to jako takhle smetla na zem. Já prostě se jí vysypala nudle na zem, protože to skopla pod stůl nebo takhle. Ta hygiena byla trošku jiná vevnitř, ale tak je to zajímavý v kontrastu s tím, jak krásný to měli před těma barákama. No prostě, jak tady na ty koberce, tak tam prostě nemáš, že všichni tam chodí, padá tam špína, prostě tam potom položí sušenku, začne snídat, takhle padají to na zem, další chodí v tom. No jasná, můžu tady mokat, jasná, já prostě takhle položím své ořezávátko, měla jsem, že ho spolu pena, ona takhle otevřela a řekla, jsou mi rabiš, takhle to udělala postul, nebo třeba, když jsme si dělali čínskou polívku, že jo, tam nic jiného nebylo, tak jednýho se úplně rozsypalo, já jsem úplně chtěla zamete a ona no, vykala to prostě pod tím postulem, vůbec to neřešila, ani prostě nikdo to neuklidil, no. Významně víc pítku než u nás. Ona nikdy služka, jako. Zajímavé bylo to, že pohřbívají svý blízký před barákem, to jsem taky nikde nevěděl, že by prostě jedeš vesnicí a před každým barákem jsou hrobky, že máš prostě dědu s babičkou před barákem. Pak se mi moc líbilo, to já mám vždycky rád, když přijedeme někam, kde se všichni zdraví. Vzpomínáte, jak jsme šli na farmu, tak vždycky nás každý zdravil. A to je taky otázka, málo, viď? Že vlastně jak jsou všichni příbuzní, víš, jak říkal Ubala, že má 53 bratranců, tak vlastně všichni bydli tam. Nebo to, jak jsme jeli tou lodí a to nějaká paní tam, která pouštěla do lodi, jo, vy jste od Kysy, já vás viděla v kostele, no. Prostě, a, nebo co to tam ještě bylo, jednou se to nějak takhle stalo taky. Když jsme posílali pohledy, to... Jo, no, paní na poště se nás ptala, jak se máme, že s náma jela v autobuse, no, tak jo, ono jsme se tím, na Lomadu, tak. Ono to je tím, že tam je 180 tisíc lidí, že to je jako relativně maličko, takže se tak jako všichni víceméně znali. Říkali, jestli jste měli v plus, a Tomík, jak to víte? Plus jsme tam byli v období, kdy na tom Savaji nebyli vůbec žádný běloši, že? Takže jsme byli relativně jako viditelní, si myslím. A jako potkali jsme tam nejvíc Čechů, co zatím jako všude. To jo, potkali jsme 10 asi bělochů na celém Savaji a z toho byli 3 Češi. A dva ještě vlastně cestou na Savaji, Dominika a Darinu. No. No, takže 5 Čechů z 10 bělochů. Tak pak se mi taky líbilo, že se nás pod někdo ptal, odkud jsme. My jsme řekli Česká republika a oni... Co je? Ani nevěděli, co je Evropa. Co to je? Tak jsme zkusili říct Československo a nevěděli ani to. Takže to je taky zajímavý. A poprosili jsme Valeho, zase toho 13-letého kluka, ať se zeptá ve třídě učitele a svých spolužáků, jestli někdy někdo slyšel o České republice. Nikdo. Nikdo to nezná. Tak a... Pak bylo možná zajímavé, já tam mám poslední poznámku, že jsme ještě pak v Apii zavařovali a to tam mě zaujalo to, že je to vlastně neuvěřitelně úrodný místo, kde mají hromadu ovoce, zeleniny a vlastně nezavařují. A spousta lidí ani jako spoustu toho ovoce a zeleniny nevyužívá a jedí to umělé jídlo, proto jsou tak tlustý. A tyhle ty naši kamarádi právě říkali, že by strašně rádi se naučili zavařovat, ale že to tam vlastně nikdo neumí. Tak to mě jako zaujalo. A naučili se to tak od nás. Dobrý, tak to jsou všechny postřehy, co jsme tady sepsali. Ještě vás něco napadne? Ne, už asi nic, jak vás bude. Protivný tam bylo trochu, ještě já jsem se ptal, vlastně tam bylo něco jako nepříjemného, tak protivný byly ty komáři, jako hodně komáři. My jsme pak jednou říkali, co bychom oddělali, kdyby jsme se měli vybrat. Říkali jsme komáři, protože já jsem vážně měla ty komáry a vlastně neměli ani kam píchnout, já jsem vážně měla úplně popíchaný nohy. Přesně, jako, ještě teď mám ty nohy jako zničený, že mám přes taky voloupaný pupínky. A spali jsme v moskytěrách, stejně, že jo, někde, kde vlastně nefoukal vítr. Seděli jsme doma, teď to prostě žralo,
Takže já jsem to řešil tak, že jsem měl džíny, ponožky, košily, takhle jsem si dal čepici. Já jsem se radši potil, než bych byl požraný a vy jste se prostě nechali asi jako víc požrat. No. Ale pak bylo zajímavé, že když jsme byli v nějakých turistických rezortech, tak tam zase jste viděli, co vlastně člověk ani nechce vidět, že tam prostě stříkali. Třeba na záchodě byl monitorista, který se trochu stříkal, teda trochu hejbal nějakým, jako kvůli tomu, že tam nastříkal nějaký ale jsme dostali k pokoji, že ten ještě. No, ale blbý je, že vidíte vlastně, kouknete do kuchyně a vidíte, že oni prostě to stříkají tam na kuchyni, na kuchyňskou linku, do hrnců, na stoli, kde sedíme, vlastně všude stříkají ty chemikálie, aby tam nebyly komáři, ale bůh ví, co jiného tam pak je. Tak jo? Tak holky, děkuji, že jsme to mohli probrat. No a to je teda ten konec videa. Jo. Čau. Tak ahoj a děkuji.